Dámy a pánové, já vás všechny vítám u dalšího dílu hry God of War 2018. V minulé epizodě jsme se dostali tady do tohoto elfského chrámu, ve kterém se nachází to světlo, které my potřebujeme, aby jsme se dostali na tu nejvyšší horu v našem světě. Každopádně my jsme taky v minulé epizodě prozkoumávali tady pobřeží tady tohoto nádherného jezírka, který se nachází v Alfheimu a našli jsme pár věcí, pár truhliček a já jsem na konci minulé epizody říkal, že si dáme nějakou epizodku, ve které by jsme prozkoumali další tady pobřeží, ostrůvky a tyhle ty věci v tomhletom světě. Každopádně já jsem se na to díval a zjistil jsem, že tady v tomhletom světě se nachází právě jenom tyhle ty dvě pláže, ve kterými jsme prozkoumali v minulé epizodě. A tím pádem se ruší, dámy a pánové, ta vedlejší epizodka, kterou jsem měl v plánu udělat tady na to prozkoumávání, protože tady tyhle dva ostrůvky, které my máme prozkoumaný, nemáme sice prozkoumaný celý, jsou tam nějaký věci, které jsme neudělali, ale každopádně myslím si, že dva ostrůvky na celou epizodku nevystačí. Takže to pravděpodobně hodíme do nějaké klasické epizodky a bude to vyřešený. Každopádně my teda tady musíme za tímhletím světlem. A ještě předtím, než se na tohleto světlo vydáme, tak samozřejmě nás tady čeká spousta dalšího prozkoumávání. A mrknu, co se tady děje. Jasný, tady zavření týpečci. OK. Můžeme pustit? Nemůžeme, ono je to nějaký pokažený tady. Dobře, takže tady tyhle ty pustit nemůžeme, protože je to tady pokažené. A tady ještě ale druhá komora, pokud se nepletu, že? A tady tyhle ty pustit půjdou. Jsou tu nějaký zavření? Jest, tady je to normálně zavřené. Zkusíme. Jestli to zabere. Jo, pustilo je to. Super. Ale tak poberem tady věci, dokud pičusci nepřijdou. A tady už se hrdině pustil do boje. Dobrý, nádhera. A co máme tady? Jo, tady je to celý zarostlý a my musíme tady ty kořeny zničit, ale jak se tak dívám, tak ty kořeny jsou právě tady. Tady za tou mříží a já úplně nevím, jak se k ním dostat. To by mělo jít tady z nějaké té druhé komnaty, určitě, stoprocentně, ale já kurně nevím. Z jaké, protože tam jako ta sekira stoprocentně neproletí. To jako stoprocentně ne, ty vole. Ale je tam normálně truhla, takže tam musí jít nějak se dostat. Ale absolutně jakoby netuší. Jo, tady, už to vidím. Ukáž. Je to udělaný pěkně svinsky. Ale musí to jít starýma sejmout. Musí to jít stoprocentně starýma sejmout. Já se mrknu. Jak ono je to tady. Ono je to přímo takhle. Jako leda, že bychom tu sekiru tam jako jenom tak na random mrdli. Jo, já už vím, ty vole. Tak. A teďka přivolám. Yes. Pohodička. Vem to. A co tu máme? Thorazil Spar, silný runový útok, ukáž. A to se mi možná líbí, ten, který tam máme teďka víc. Jest, tenhle ten mi přijde o hodně lepší. To si necháme stopro tenhle ten. Dobré, a teďka, když jsme si to otevřeli tady, tak možná se tady ty kořeny opravily. Ale ne, ono to bylo vlastně tady rozbitý, že? To my se tam nedostaneme. Teda aspoň myslím, že se tam nedostanem. Jako nevypadá to, že by to šlo nějak opravit. Vůbec to nevypadá, že by to šlo nějak opravit. Dobře. Tak jo, tak se můžeme vydat dál. Tady po téhleté nádherné cestě k tomu světlu. No jistě. A pičusek se neubránil. Počkat, ale oni se tady povolili tohle toho velkýho. To jsou dementi. Tak jo, tak pojďte, hoši. Ty vole, ty jsi nějaký rychlej, ale on je jenom level 1, toho zmáčkneme hnedka.
Počkej, já zkusím ten silný runový útok. A nebo taky ne. On než ten silný runový útok udělá, tak ty vole... Tak ty vole na mě zaútočí. To je na hovno. Atré. Trochu se vydej do toho boje. Nemůžu tady zachraňovat jenom já. Střílej po něm. Dobrý. A zpátečního sejme. Nádhera. A teďka se ubrání, takže musíme do země. A teďka ho jenom doby. Nice. Nice, nice, nice. Tady máme truhličandu. Tady máme truhličandu runovou. Dobrý, dobrý. Takže tady to budeme muset asi zvednout, předpokládám. Počká, tady už vidím hnedka. Pojď trochu navrch. Sejmi tuhletu. Výborně. Teďka to tu asi zmráš. No, pusto. Tak, to máme zmražený. Ale ne, k téhleté truhle se nedostaneme. Tak počkej, tak asi pojedeme úplně dolů. Asi pojedeme úplně dolů, co to nejvíc jde. Tak, teďka to zmrazíme. Jasně, že nás to dostane do chrámu. Tak a teďka se tady ta sviňárna bude velice rychle zvedat a my velice rychle to musíme... Tak to je velký poděl. To je velký poděl. Ale počkat, možná když budeme malinko vychcaní... Ne. Ne. Dobrý, tak počkej, tak to tady zmraž. Tak, necháme to zmražený, vydáme se nejdřív semhle. Jo, a tady už jdu dál, ale. Počkej, tak já vylezu semhle. Yes, můžu to zničit i rukou. Jo, já to můžu zničit i rukou, tak to je dobrý. Teďka si přivolám sekírku. Vyjedu tady. Tak. Runové nátepníky. Minus 12. A oh, to se mi nechce. To se mi nechce ubírat. No a ještě tu musí být samozřejmě jedna. Ještě tu musí být jedna sviňárnička, jedna runička. Která nevím samozřejmě, kde se nachází. Ale to určitě společnými silami odhalíme. Teda aspoň doufám. Tam nějaký krystaly nebo něco. Jako sejmuli jsme dvě, že? Tak, zmraž to. Tady to máme sejmutý, tady je ta truhla. Tady jsme to zamrazili. Tady nikde nic. Ukáž, a tady to třeba nebude někde. Ne, tady už to vypadá, že už pokračujeme nadále. Cože? Ty jsi slyšel z mámu? WTF, kluku. WTF. Já potřebuju tu poslední runu, než se vydáme dál. Já potřebuju velmi nutně tu poslední runu, ale fakt nemám nejmenší tušení, kde by mohla být. Kde by ta runa mohla být? Tak, dámy a pánové, ještě mě napadlo to nechat takhle na půl, jenom snížený, a napadlo mě to velice dobře, protože ta runa se nachází tady. Takže jenom rozmrdáme a vezmeme si naši odměnu. Výborně, výborně. Velice dobře jsem to odhadl. Tak, co tam máme? Jablíčko, nice, už jenom jedno a máme zase vyšší životy. Nádhera, nádhera, nádhera. Tak, teďka ale nás čeká cesta úplně dolů. Takže to tu sejmy. A jdeme. Jdeme, jdeme tady tím průchodem, kde slyšel z matčin hlas. Dobrý, už si to můžeš přivolat. A můžeme jít, jo, a tady si to, když tak, můžeme zandat zpátky.
Dobrý, dobrý, dobrý. Tady jsou týpci zavření, opět, a tady jsou nějaký pokládky. Tady jsou nějaký pokládky, počkat, tak mrkneme semka. Co tady je? A tady to vypadá poměrně... poměrně k ničemu. Dobře, dobře. Jo, tady jsme došli. A tady to jde zaseknout. Dobrá. Zkusíme, jestli to takhle nepovolí ty borce. Ale silně pochybuju. No, přivlej to zpátky, prosím tě, zase se špatně strefil. Dobrý. A ne, je to normálně pořád zavřené, je to normálně pořád zavřené. Takže tady musí být nějaké... nějaké jiné řešení. Tady tohle toho problému. A tady to vypadá na kořeny, ty vado. Ale ty kořeny to přece neblokujou. Tady jsou jako tyhle ty kořeny. Můžeme to zkusit rozbit tady a uvidíme. A třeba nás to tady pustí dál. Třeba nás to tady pustí dál. Ale tohle to fakt nevím, jak otevřít. Tady žádná páčka nic není na to. To asi až následně. To teďka asi neotevřeme. To tak vypadá. To bude stejný případ, jak tam na začátku, no. Dobrý, tak jdem dál. Kdykoliv se tu můžeme vrátit. Když bychom ten treasure tak moc potřebovali. Tak, tady nahoru. Ty vole, mi zebral kluka zmrt. A Kratos nasranej už je tady jde vymlátit, kokoty. Hohoho. Jak je krosí. Počkej, ještě tady z druhé strany. Já mám teďka nekonečno spartianské zlosti. Dokud prostě nemáme kluka, tak spartianská zuřivost prostě vede, no. Dobrý, je po něm. Tady nahoru? Ne, já to můžu zvednout, aha. Hustě! Pojď. Dělej. Ty vole, Krata fakt nechceš nasrat, ty vole. Když mu zebereš děcko, tak si pěkně v kundě, jako. Tak jako končíš. Ale jakoby tady furt po nás jde nějaký tady ten jejich nevím co, generál nebo král nebo co to je. A furt nám nějak uniká, kokotko. Furt se pokouší, ale týpek furt nějak zdrhá. Mně se strašně líbí, jak ten Kratos prostě úplně miluje toho kluka tak, že když mu ho někdo zebere, tak jako úplně nasranej, všecky tady chce rozmrdat a potom když mu poděkuje, tak jenom. Dobře kluku, děkuju za poděkování. Tak, každopádně, tady krystaly to ještě nemůžeme, to musíme nejdřív ke světlu. Dobře, tady se můžeme healnout. Tady taky přejít nemůžem, takže jediný, co nám zbývá, je tadyhle. Fajn. A co máme tady? Jo, bavíš se o té čarodějce? Čarodějce z lesa? Ne, já si myslím, že neumřela, že ji to jenom vykázalo do prdele. Tady taky nemůžem nic.
To je fakt nádherný. Tady oni všude hodně mají ty vězení, no. Do kterými se nemá teďka šanci dostat, no. To je zajímavý. Hupsím tady dolů. Jo, tady můžeme zpátky navrch. A tady musíme zničit. If we cut enough away, the bridge above us should reappear. Aha, takhle. Očekávej odpor. Takže my když zničíme tady ty kořeny, tak se budou objevovat další a další ty. Další a další mosty, to je super. Tak to tady oblezeme. Pojď nahoru. A už jsou tady kokoti. Level 2 idiotci. Nádhera. Ještě jeden by tu měl být, kde je? Atré, do něj. Hustě, na dvě rány a má ho. Já nechápu, jak jsem v té minulé epizodě mohl mít s těma idiotama takový problém a teďka si je tady klepu jakoby nic. A to jsem tu obtížnost nesnižoval. Nevím, jak je to možný. Jestli jsme hodili nějaký level teďka během těch soubojů. Bez tak. Krása. A do prdele. No, dámy a pánové, tady tenhle ten píčusek. Se jmenuje Kamenný prastarý a je to v podstatě žrout duší, takže... což nám jako... potom později by měla vysvětlit hra. Ale já vám to asi řeknu teďka, ať víte, o co se jedná. Tady tenhle ten pičusek je žrout duší a když vás zabije, tak nejdete do podsvětí. Ale prostě a jednoduše je navždy po vás. Každopádně on nejde nějak zranit, jenom když právě používá tady tu svou palebnou sílu. A jak vidíte, tak tady tenhle ten kamenej prastarej je teďka momentálně bosvajtík. Což je nádhera. Ale dobrý, dáváme si ho celkem v pohodě. No co je ty kokotko? No, vytáhni tu svou pičovinu. A já tě mrzí tím domrdám. Tak, teďka rychle k němu. R3. A mlátit. Jo, týpkovi to nevadilo, jo. Ty vole, ještě elfové mi tady do toho přijdou, ale dobrý, já už ho domrdám. Kdyby se mi ta kamera nezaměřila na toho skurvenýho elfa, do prdele. Ty šuline jeden. Neotravuj mě. Ty vole, týpek to tady zkouší a mezi tím ho mlátí tady ten žrout duší. Kamenný prastarý. Ale dobrý, healu to máme po zemi dost, takže by to mělo být poměrně v klidu. Už, chcípni. A ty vole, poslední čárka mu zbývá. No pojď. A je po tobě, bráško. A to byli všichni? Věřím tomu, že jo? A co máme tady? Rozšířené srdce Alfheimu. Snižuje poškození od temných elf o 12%. Aha, sčítá se až do max 36%. Hustý. Nahýlujem se. Můžeme si i dobít tady spartianský řev. Otevři to. Lehký runový útok, ukáž. O, tohle je ale dobrý. Teďka máme útok medvěda. Dáme si tu bouři, dámy a pánové. Tak, každopádně. Tady to rozbijeme, můžeme se dohýlovat. A teďka potřebujeme zničit tenhle ten velký kořen. Dobré, pojď krate. Musíme to nejdřív zamrazit. Wow.
A otevřeli jsme ten hlavní cestu. Super, super, super. A tady nejde jít? Ne, tady nejde jít. Dobrý, Atreus šel tady, takže já přirozeně půjdu úplně samozřejmě tou opačnou cestou. Protože tady je pokládek samozřejmě. Takže si ho vezmu. Elský artefakt, yes. 3 ze 6, nice, nice, nice. Nice, nice, nice. Dobrý, tady nám to akorát zkrátilo cestu, tady nic moc významného není. Že? No jo, nemýlím se, nemýlím se. A teďka můžeme jít zpátky. Teďka můžeme jít zpátky. Dobrý, tyhle ty pičusky zatím neotevřeme. To je hustý ten světelný most, ty vole. To je fakt Brutus. To je fakt Brutus. Dokázali jsme to, nádhera. A my jsme zase zpátky tady, teda. Dobře, dobře, tak to akorát přejdeme. Kruhový chrám. Nádhera, ty vole. Máme problém. Najdi cestu do chrámu. Počkej, já ještě než tam vlezu. Tak tady to vypadá na truhličandy. Zase ten trpaslík. Hej, co tady ten borec furt dělá? Could you take a look? Whoa! You killed an ancient? Yes. Was it difficult? Yes. Is that all you're gonna give me? Yes. Úkol dokončen, hovno. Tady byl pro něho nějaký vedlejšák, WTF. Počkat, mrcneme na ten, na svatyni. Another. This giant's a sorceress. Her name is Groa. Looks like she had visions. Did Odin kill her for her book? Aha, zajímavý, takže Borka s nějakýma vizema chcípla proto, protože měla ty vize. Každopádně můžeme mrknout za Cindrákem. A podívat se tady na nějaké ty... Počkat, tohle je nákup nebo vylepšení? Nástroj na zápěstí máme nový. Jo, tohle je vylepšení, já bych chtěl nákup. Vylepšení plus 1, 9, 17, minus 17. Ty vole, to tady, jo počkat, já jsem chtěl tomu Atreovi koupit, to je pravda. Jo, zasažení ze vzduchu, koupíme mu 100%. Klučina si to zaslouží. Klučina si to 100% zaslouží, ty vole. Dám mu to. Hlavice sekery. Kaž, tady máme minus 2, minus 4, výstroj na pás, stejně nemůžem, talisman. Talisman nemůžem nic. Ty vole, tady, až bude mít zmražený plamen, tak nám to dá sílu plus 15. To je mega super. Očarování nechci, ztracené artefakty nic. Prodat výstroj na hruď. Jo, to můžeme prodat, proč ne? Výstroj na zápěstí, tomu taky můžeme prodat. Máme 7000 stříbra, to není tak zlý. Tak, děkujeme a já ještě mrknu, ale tady byla truhla, potom zajdeme tady, ne, potom zkusíme ty dveře, protože oni asi pravděpodobně nepůjdou otevřít, to tak vypadá. More of those bells. More of those bells. Aha, tady je svinárna. Dobrý vědět, velice dobrý vědět. Tak jo, co my s tím uděláme, ale? Co my s tím uděláme? Ono to půjde sejmout bez tak někde ze zhora. Hlavně ani nevidíme ty další ty, že? Jo, tady je jeden ještě, aha. Dobře, dobře. Dobrý, to se nám odemčilo, takže jedna je tady. A dva jsou venku. Dobrý, ale
Tady vidím jeden a ještě tu byl druhý. Ten, to jsem viděl z dálky, ale... Ale ze předu ne. Ty vero, to už jsem dement. Jo, tady je, dobrý. Takže... Běž, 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 běž. Dobrý, stihli jsme to. Nice. Jo, další legendární předmět, další roh, super, super. A máme vyšší spartianskou zuřivost, nice, nádhera, nádhera, nádhera. Tak jo, zkusíme zajít tady do těchto z těch dveří, jestli nás to pustí, což pravděpodobně nepustí. Tak. These doors do not open. Hello? Jsem říkal, no. I even have a door then. Hello? No jasný, řvi na ně, když tady proti nám jdou, tak řvi na ně. My to můžeme prolíst tady, ma. My to můžeme prolíst tady, ma. A dostat se dovnitř. Hey, how did Sindri get ahead of us? He and the blue one do seem to travel quickly. Cestují rychle, no, kdyby nám tak pomohli. Aha, jasný, že tady je kokot. Samozřejmě, že to je tenhle ten píčůsek. A my musíme ale z vrchu to tady sejmout, to tak vypadá. Tak. Nevím, k čemu můžou být připravený. Skoro, skoro, já vím, Atré. Možná trošku níž, když to mrdnu. Ještě trošku níž. Tyhle, to není možný. Si dělal uprdel, ne? Yes, máme to. A počkat, tam ještě někde třetí. Hm, tak to s tadyma nesejmem, ale. To s tadyma nesejmem. No jasně, nazdar ty kokotko. Tyhle ty už jsou silnější. Kokoti. Dolů. Zkusíme si runový útok, zkusíme ten silnej. A nebo taky ne. Nice. Roztrhni ho. Nádhera, tenhle ten by byl. Silnej. Ty vole. Dobrý, sejmutej. A teďka jsem to hodil vedle. Lítací kokoti, no, lítací kokoti. Tak si dáme tady tu. Tady ten spartianský řev, co vy na to, dámy a pánové. Tak ale to by se k ním musel dostat taky, že? Bože, na co to spouští, když to pak nejde využít? Sejmi ho. A ještě se další objevili, jo? To je nádhera, no. Silný útok. Dobrý, je po něm. A tady to nějak zčernalo, ty vole. Co to je za zmrdy černý? What the fuck? Dobije, dobije. Dobrý, to už by se měli zvládnout. Ne, tam ještě jeden, do prdele. Dobrý, ale ten Atreus jim dává. Já nechám pěkně kluka bojovat. Já nechám pěkně kluka bojovat. Dobrý, tohle můžeme dobit. Tak, zase se rychle stáhnu. Jo, zvládli jsme to? Dobře, dobře. Dobrý vědět, dobrý vědět. A teďka bychom měli ale ještě zničit tady tyhle ty. Dobrý? Jo, truhlu nám to odemklo. Nádhera.
Vem to. A co dál teďka? Tady by to mělo být všechno pobraný, tady pak netka už byl ten souboj. Nice, noční můry. Dobrý, sejmutí. Ty vole, tady ti temní elfové si těch nočních můr celkem váží. Jsou s těma celkem kámoši. To tak vypadá. Ale já ti dám careful, však jsme v klidu. Ty vole, Atreus si ho tam vzal pěkně do parády. Já jsem tě viděl, ty svině. Počkat, potřebuji nejdřív sejmout. Ona už je mrtvá, tu noční můru. Ona už je asi mrtvá. Dobrý, to už dobiju. Já nebo taky ne. Dobrý, je po něm, nádhera. Nádhera, nádhera. Tak. Tady to vypadá, že to je zarostlý. Tady to vypadá, že to je zarostlý, ale k tomu se teďka nedostaneme, protože to je zarostlý z nějakého zvláštního... Jo, tady to vidím. Tady to půjde asi, co? Ne, on se znovu obnoví. Ty vole, tož to fakt ale nevidím jako... Jako kde dál to může být. Tady fakt jako netuším. Ty vole, jak ses tam dostal, kluku? Jak ses tam dostal? On tam asi vlezl. On tam asi normálně jak vlezl. Jo, tady se to dá přeskočit. Dobrý. Ještě tu hupsni a tady by to mělo jít sejmout, ne? Počkat, počkat, tak. Kuňa, kde je ten poslední? Jeden, druhý. Tady ještě někde musí být ten třetí. To není možný. Kde je sakra ten poslední? Mně nedává smysl. Jo, on je tam až úplně vzadu, aha. Takhle. Yes, teďka by to mělo být. Teďka by to mělo být. Měl bychom mít truhlu. No, skákej. Skákej, skákej, seber to. Ukáž, runový válečnický opasek. Síla minus 10, ale runy a obrana je větší, to bych si možná i vzal, ty vole, dámy a pánové. Sice bude mít méně síly, a bude mít, ale bude mít lepší obranu. Já si ho asi veznu. Tak, přeskoč semhle. Tady nějaké kopí. Tady jsme to dodělali, takže jediný, co nám zbývá, je vylíst tady nahoru. Dobré. A tady bude hopsanec. Tady bude hopsanec a nahoru. A kam teďka? Jo, dolů, dolů, dobře. Jo, tady prolíst. There, the light. They've covered it up with that stuff. Aha. How'd they do that? No, zakryli. Těma kořenama, to tak vypadá. Look. Another light up. What's he doing? Tady světlý elf. Oh no. Why are they killing him? He didn't do anything. Do not assume. You are seeing the end of a war, boy. You do not know what led to this moment. But he didn't even defend himself. That was his choice. We make ours. Okay. Zajímavý. Zajímavý názor, kraté. Sejmi ho. Zpátky, střílej.
Zkusíme ten runový útok zase. Ha, to odpinglo. Co ten silnej, stihne to? Nestihne. To jsem úplně nechtěl, ale nevadí. Můžeme domlátit. Tak. Všechno. Světlo je blízko. No, dámy a pánové, já si myslím, že ale tady do tohoto chrámu vlezeme až v příští epizodě, nebo respektive tady do té zarostlé sviňárny, páč. Ono je to tam celkem nadlouho a už přece jenom máme velkou část časového limitu za sebou, takže se na to vrhneme až příště. Každopádně já do příště budu samozřejmě strašně moc rád za každý like, odběr či sdílení. Budu taky moc rád, když se podíváte na moje ostatní videjka, když ho komentujete tohleto videjko, a já se na vás budu těšit zase příště. Děkuju, že sledujete, a jsem za to strašně moc rád. Zatím mějte se krásně, zdarec.